Pojď! Martin, nestrašte tolik. Plásně ho tam. Jako faul? Nevadí, Martine. Nevadí, pojď, v pohodě. Rozejbej se. Martine, bojuješ podle něho, bojuje podle tebe. To je ono. Puš mu to tam, Martine. Dobře, to je pěkný. Pojď, Martine, pojď. Neboj se ho. Martine, neboj se ho, doopravdy se ho... Za co má Martin v sakra faul? Za to, že ho kopnu. Pozor na to, Martine. Zkus mavaši do hlavy, jo? Jako kombinace mavaši. Dobře. No tak. Dobře, Martine. Neboj se ho. Cuky, dobře. Mavaši, neboj se to mavaši, sakra. Podmeď ho. Na zem s ním, Martine, na zem s ním, jsi větší. Na zem s ním. Pojď, Martine. Na zem s ním, Martine. Dobře. Pojď. Podmeď ho. Dobře. Ashibaraj. Dobře. Výborně. Faul? Ani náhodou. Ale koukej. Ještě jednou, Martine, tohle co se neboj, znova to je to samý. To samý je, Martine, to samý. No tak. Dostal. Červený. Dostal. Dobře. A ještě, Martine, pojď, neboj se toho. Dobře. Pojď, máš půl minuty. Na zem s ním. Podmeď ho. Můžu tady tak řvát? Vem ho na zem. Ashibaraj. Teďka. Podmeď ho, jsi těžší, podmeď ho. No, přes pastelky. Koušel lejtka. Pojď, Martine, 15 sekund, pojď. Pojď ještě. Poslední, pojď, Martine, pojď. Martine, Ashibaraj a na zem s ním. Pojď, Martine, pojď, rychlá akce. No tak. Končíme, Martin vyhraje, ale... Já doufám. Určitě. Dostane bod, že? Pojď! Dobře, Martine, pojď! Dobře. Tam bylo výborný to mávaši, ale s tím gongem. Martin, to co musí dát Martin. Jo, dobře.